Výtvarné umění nám má především dělat radost, vyvolávat emoce, povzbuzovat naši fantazii a vybízet nás k nějaké osobní reakci. Pochopitelně ale kolem umění se také točí velké peníze. Přijměte dnes ve studiu Z pozvání do světa galerií, ve kterých probíhá tuzemský i mezinárodní obchod s uměním na té nejvyšší úrovni. Hostem studia Z je jeden z nejúspěšnějších a nejznámějších českých galeristů Zdeněk Sklenář. Dobrý den, pane Sklenáři. Dobrý den. Řekněte mi, já jsem se v jednom starším vašem rozhovoru dočetl, že jakýmsi vaším životním krédem je, že největším uměním je zachytit náznak, že se daný umělec může stát celosvětově známým. Ergo odhadnout, že z něho něco může být a že o něho bude zájem, že bude poptávka. Podle čeho se to dá poznat? Myslím, že toto kritérium je snem každého galeristy a každého, kdo touží představit něco neobyčejného. A právě vynikající galerie a galeristé mají právě tu schopnost objevit ve svých jaksi spoluobčanech to, co je neobyčejné. Ti, kteří mají to štěstí mít talent a být umělci a dokáží to vydržet delší dobu nebo dokonce celý život, tak samozřejmě mohou být nositeli kritérií, která jsou natolik neobyčejná, že jsou, jak si je možné zachytit pouze speciálně vyvinutými lidmi. To znamená hypersenzitivními, ale také racionálními a podobně. A ta schopnost vlastně předurčuje toho galeristu, do jaké míry bude mít kolik úspěšných umělců. Je to něco, co vám bylo dáno z hůry? Připomenu, že váš strýc Zdeněk Sklenář patří k nejznámějším českým malířům, grafikům, ilustrátorům minulého století. Netroufnu si říci, že tento dar mám, ale samozřejmě já se obklopuji lidmi, kteří jsou neobyčejní, protože mě to přináší největší poznání, vlastně jak zacházet se svým životem a jak také těšit své přátele. A to, že se mě poštěstilo několik takových umělců mít kolem sebe, považuji za velké štěstí. Rozhodně ta schopnost vnímat tu krásu, která ještě není obvyklá, je jevem, který patří k velkému štěstí života. My v posledních letech, řekněme s takovým tím obdobím ekonomické krize nebo horší ekonomické situace, stále častěji mi připadá, slýcháme, že umění vlastně jakoby trochu překáží, že je tu navíc, že vlastně není potřeba do něj příliš investovat. Jak se v téhle situaci v Česku obchoduje s uměním? Myslím, že situace v naší zemi za těch 23 let od roku 1989 zaznamenala klasický růst, který svědčí o tom, že ta společnost se proměňuje. Dnes je umění každodenní potřebou a je přirozeným jazykem těch, kteří se jaksi snaží dívat se kolem sebe. To, že to je též investiční vzácná příležitost, jednou z možností, kterou já ovšem neupřednostňuji. Mně jde o soužití vlastně kvalitního života a kvalitního okolí. Protože do toho prostředí, když máte třeba ve svém bytě obrazy, se rodí děti, které vnímají, jak tatínek s maminkou se samozřejmě v jaké situaci se nachází a pak si to odnášejí do života jako své zákony ze své rodiny. A to si myslím, že je důležité. Ta krása, která souvisí s nejvyšším poznáním, je vlastně značkou těch nejznámějších jmen. Podle údajů časopisu Art plus Antiques v loňském roce investovali Češi v těch oficiálních veřejných číslech kolem 900 milionů korun. To ale určitě není veškerý obrat obchodu s uměním v České republice. Ano, není to celkový obrat, protože především se hovoří o aukčních síních. Ty aukční síně jsou jedním ze segmentů trhu. Vedle vynikajících galerií, ale také ostatních galerií, které nejsou v té první linii. A samozřejmě máme zde černý trh a celou řadu jaksi jevů, které souvisí s obchodem mezi soukromými lidmi. A ten součet se domnívám, že zcela určitě činí více jak několik miliard. Kdo jsou podle vás nejčastější klienti? Jsou to soukromé osoby, firmy, mecenáši, sběratelé, náhodní kupci? Jsou tam samozřejmě veškeré společenské skupiny. Tou nejznámější jsou lidé, kteří mají, řekněme, humanitní poslání. Jsou to lékaři nebo například právníci.
kteří vlastně u například lékaři často u umění odpočívají, protože se setkávají s lidskými životy na jejich hraničních mezích. S životem a smrtí. A tam vlastně, kde už jaksi lékařská věda už nestačí, tak tam často přichází umění. A toho třeba vrcholoví lékaři jsou si vědomi. Dalo by se říct, že jsou třeba citlivější na ty umělecké podněty? Domnívám se, že jsou podstatně citlivější, protože se setkávají s jevy, které už vědou a svým umem nedokáží překonat. Ale týká se to také celé společenské vrstvy manažerů, majitelů firem, kteří samozřejmě musí být dostatečně abstrahující, musí mít představivost, aby dokázali vést své podniky, které často mají několik tisíc lidí. To znamená, ti, kteří pracují s invencí, se často vracejí k umění, protože právě tu invenci jim dodává a podporuje ji. To znamená, dnes je součást jaksi života umění a myslím si, že je to na prudkém zestupu, tento jev. O co je mezi kupci největší zájem? Jsou to obrazy, sochy, plastiky, sklo? Myslím si, že zájem je o všechny jevy společenské, kterým se říká umění. Samozřejmě každý musí zvolit výši finanční částku, kterou si může dovolit v těch svých možnostech. Někdo kupuje grafiky, někdo se obklopuje třeba sklem nebo dokonce designem. A samozřejmě ti, kteří přirozeně touží po nejvyšších hodnotách, tak sochy a obrazy jsou na prvním místě. Ale já sám osobně nerozlišuji grafiky, kresby, malby, sochy nebo dokonce koncept či fotografii, protože za každým tím dílem je ukryt tvůrčí čin, který představuje každého toho umělce. Takže pro vás je zajímavý klíčový ten umělec, nikoli jednotlivá jeho díla nebo segmenty jeho tvorby? Pro mě v mé mysli je jednota mezi uměleckým dílem a člověkem, protože většinou člověk a to dílo jedno jsou. Když si vzpomenu například na Václava Boštíka, to byl dobrotivý člověk s analytickým myšlením, který jaksi viděl svět o 100-200 let vpřed a pochopitelně ty jeho obrazy také mají vizionářskou schopnost. Proto se staly fenoménem společnosti a i proto, že mluví srozumitelným jazykem. Jsou tady samozřejmě mladí umělci, kteří si hledají svůj jazyk a ti pochopitelně pracují s novými médií. To znamená s vědecko-technickými vynálezy jako Federico Díaz a jiní. A ti samozřejmě už vytváří nový obraz té budoucí společnosti, to znamená, oni předjímají ten vývoj společnosti. Ti nejlepší jsou, řekněme, 20 až 50 let před tím dnem, v něm se dnes nacházíme. V těch veřejných aukcích doposud jako nejdražší český obraz byl vydražen Tvar modré Františka Kupky za 57 milionů korun. Zatím žádný z dalších českých obrazů českých autorů se nedostal přes 25 milionů. Čím je Kupka tak jedinečný? Nebo je to jenom specifikum toho prodeje přes aukční síň? Takový cenový rozdíl? Tak zcela určitě František Kupka patří mezi ty pionýry, ty průkopníky abstraktního umění. Vedle Kandinského patří k těm velikánům a Modriana samozřejmě. Tito umělci jsou na celém světě ceněni a tím, že Kupka byl Čechem, byl člověkem, který přišel z Rakousko-Uherska do Paříže, tak nebyl přímo zařazen mezi tu elitu, která tehdy rozhodovala o tváři umění. Ale dneska po těch 100 letech se ukazuje, že Kupka skutečně je fenoménem a bezesporu jeho ceny budou závratně růst. To lze očekávat. Jak je to tedy s těmi cenami těch děl, která se prodávají, řekněme, skrytě? To znamená, ty obchody probíhají přímo mezi prodávajícím a kupujícím bez prostředníka, galeristy nebo aukční síně. Dá se očekávat, že tam ty ceny jsou vyšší? Samozřejmě vedle aukčních síní jsou zde elitní galerie, které nabízí možnost prodeje privátním způsobem. To znamená, především jej vyhledávají ti, kteří netouží být vidění. A ta pravidla samozřejmě jsou zavedená, po celém světě jsou totožná. To znamená, ten, kdo má zájem koupit nebo prodat, se obrátí na galeristu a má-li štěstí, pak samozřejmě může koupit umělecké dílo, které v budoucnu má jistě mnohonásobně vyšší cenu. Takže tam se ty obchody skutečně jako řídí jenom
tou momentální poptávkou a zájmem toho konkrétního kupujícího. Každá galerie má svůj vlastní dramaturgický program. Hmm. To je číslo jedna, které vlastně představuje ten profil té galerie. Galerie Zdeněk Sklenář, tedy moje galerie, představuje ty jevy, které jsou jaksi revoluční povahy. Především. Ale protože jsem byl jedním z prvních, kdo po roce 90 začínal, tak jsem měl vnitřní potřebu dát jaksi do pořádku ten vnitřní stav toho Československa, protože zde existovaly jiné hodnoty, než jsou už nyní. Tehdy jsem se rozhodl, že například uvedu Josefa Šímu nebo Jana Zrzavého. Víte, ta velká jména, která dnes představují tu závažnou klasiku. Málo kdo si dovede představit, že třeba Jan Zrzavý stál v roce 90 80 tisíc, zatímco dneska stojí v řádu několika milionů až po desítky milionů. To znamená, ta společnost u těch našich nejvyšších umělců skutečně směřuje směrem do budoucna k dalšímu růstu cen. Věřím, že až se překoná tato neklidná doba finanční, že zcela určitě dojde k začlenění do světového kontextu a pak k dalšímu jaksi vstupu například Zdeňka Sýkory, Karla Malicha, Milana Grigara, těch velikánů českých současností právě do těch světových souvislostí. A tam bude právě další kolo toho velkého růstu, který předpokládám. Pokuste se prosím lajkovi vysvětlit, čím je daný ten růst té tržní hodnoty obrazů, například Jana Zrzavého, jste říkal z nějakých 80 tisíc třeba na několik milionů. V průběhu řekněme 20 let, co se odehrálo takového, že ta hodnota tak násobně vzrostla? Víte, na prvním místě zde existuje zákon nabídky a poptávky. To znamená, je-li poptávka vysoká, pak se umění milovní, jak si lidé ptají, kolik obrazů tento umělec vytvořil. Například Emil Fila z těch velkých českých klasiků vytvořil kolem 5000 obrazů a Jan Zrzavý o něco méně. Ale pak jsou zde umělci, kteří vytvořili a je zdokumentováno podstatně méně děl, takže to je jeden z faktorů, který vstupuje do ceny obrazu. A tím druhým samozřejmě je potom určitá informovanost společnosti, kdo jaký význam za těch posledních 100 let má. To znamená, čím déle je od většinou, bohužel, smrti autora, tak tím většinou vlastně více rostou ceny. Je to takový jaksi jeden z těch symptomů, který růst cen má. Ale to, co je podstatné, tak vždy ten umělec je měřen jaksi ojedinělostí, kterou přináší do prostředí, ve kterém se narodil a ve kterém tvořil. Vezmu-li například Zrzavého nebo Filu, to jsou především čeští umělci, ale máme zde fenomény, jako je právě třeba Kupka, nebo možná v budoucnu Zdeněk Pešánek, ale zcela určitě v dnešní době Karla Malicha zde máme, nebo právě i zesnulého Zdeňka Sýkoru, anebo Milana Grigara, kteří skutečně představují závratné změny, v podstatě nové zákony pro vývoj dějin umění. Mm-hmm. A tito umělci budou zařazeni do, a už jsou zařazováni do světových přehlídek a tam dochází k většímu počtu vlastně těch, kteří o to dílo mají zájem a tím dochází k růstu cen. Zná zájem vlastně podmiňuje cenu. Říká se, že sebevětší úspěch, který člověk nedokáže prodat, jakoby nebyl. Téměř jakoby odvedl zbytečnou práci. Platí nebo neplatí tohle rčení i v 21. století v obchodě s uměním? My jsme to téma, pane Sklenáři, načali v tom minulém vstupu. Jak velký podíl na úspěchu autora má jeho galerista? Ten, který to dílo uvádí, řekněme, na trh, představuje ho divákům, návštěvníkům galerie. Ta role galeristy je jasná. Galerista pečuje o umělce a pořádá v podstatě nejen jeho dílo, ale též seznamuje prostřednictvím výstav jeho umění širší veřejnosti. Ty vernisáže, ty jsou většinou slavností k uvedení výstavy, ale pak ten každodenní provoz po dobu trvání výstavy právě je určen proto, aby ti, kteří o umělce mají zájem, aby mohli přijít, seznámit se s jeho dílem. A pokud je galerista kvalitní, tak nejenže dokáže jaksi vysvětlit, oč jde v umění, ale současně dokáže jeho dílo uvést do
souvislostí, to znamená nejen mezi odborníky, ale také širší umění milovnou veřejnost. A ti nejlepší samozřejmě pracují s umělci v mezinárodním měřítku. To znamená i to zařazení do okolních států nebo dokonce do planetárního systému, tak je vlastně tím nejvyšším přínosem, který galerista může mít. To, že pečuje taky o ekonomiku, že pečuje také o vlastně veškeré zázemí umělce, to je také přirozené, je to vlastně jakási taková dobrá náruč, ve které umělec může nalézt pochopení, porozumění a může mít klid na práci. Víte, v začátku, kdy umělec není znám, tak bývá zjevné, že umělcem mnozí opovrhují dokonce, nebo se mu vysmívají. V době, kdy se stává známým a dokonce slavným, tak už ta sláva vede k tomu, že sami lidé si snaží vyhledávat umělce a ničí jeho klid na tvoření. To se stává teď třeba Karlu Malichovi, který je natolik známý a slavný, že mnozí obcházejí galerie například a domnívají se, že mohou nalézt jaksi úlevu leciakou v tom, aby mohli získat jeho dílo. Takže ta galerie ochraňuje umělce v době, kdy je slavný a pomáhá mu k tomu, aby mohl žít na počátku. Může se stát i ten opak, tedy že galerista bude tomu umělci lidově řečeno mluvit do práce, tlačit ho do určitého způsobu tvorby, o kterém on je přesvědčený, on, galerista, že je ten správný a třeba komerčně úspěšný? Určitě se to stát může, ale v takových situacích už se nejedná o umělce, ale jedná se vlastně o jakýsi druh komerční spekulace, která rozhodně u největších osobností není na místě. Moje zkušenost je taková, že ti největší umělci, těm nelze ani diktovat, ani nabádat třeba, jak by to měli dělat, protože už to je narušování určitého pásma jaksi jejich osobní svobody. To znamená, ti nejlepší umělci diktují, aniž by chtěli diktovat, a určují, aniž by chtěli určovat. Já většinou s úžasem žasnu, opravdu, s úžasem snad ne žasnu, ale úplně nepředstavitelně jsem jaksi dojímán možnostmi, které lidské tělo má. Znovu zmiňuji toho Karla Malicha, který téměř ve věku 90 let ohromuje svými novými plastikami, které prostě nebyly nikde na světě. Víte, nebylo to nikde k vidění, je to opět nový jev, který v tom těle, zkušeném těle dospělého člověka ve vysokém věku, které je schopné myslet mladě. Takže to mě právě ohromuje u nejlepších umělců. Jak se to stane, že se umělec dostane pod křídla úspěšného známého galeristy? Je to tak, že si ho najdete, nebo on přijde za vámi a řekne, pane Sklenáři, mám něco, o čem jsem přesvědčený, že to bude zajímavé? Ano, i to se stává, ale většinou vychází jaksi ta v úvozovkách stáj, ta jména galerie právě ze zájmu galeristy, který ovšem ve shodě s umělci později reprezentuje ten jev, kterýmu se říká právě umělecké dílo. To znamená, většinou tam musí vládnout porozumění mezi umělcem a galeristou. A je vcelku jedno, jestli umělec osloví galeristu nebo galerista umělec. Já osobně jsem své umělce nacházel tak, že jsem se nejdřív do nich zamiloval a pak jsem je oslovil a k mému úžasu po 24 letech jsem zamilován ještě víc, než to bylo na počátku. Chtěl jsem se právě zeptat, podle čeho si vybíráte? Čím vás takový do té doby neznámý umělec musí oslovit, abyste mu nabídl spolupráci? Tak mě na tom vztahu nejvíce zajímá to, co zde ještě nebylo. Mám určitou nejen profesionálně, ale taky lidskou jaksi možnost dívat se kolem sebe a ujasňovat si po celém světě, protože často cestují, co je ve Francii, co je v Německu, v Číně, co je prostě v které zemi, a uvědomuji si, co zde nemáme a co chybí ve světovém měřítku. A právě to, co chybí, spatřím zde, v tom českém prostředí, a to se pokouším i zdvihnout. Mají čeští autoři, ti současní, na to, aby skutečně se stali světově proslulými? Vy jste částečně naznačil, že je to do jisté míry zatím dané tím, že nepronikli, řekněme, do toho širšího povědomí. Ale umělecky mají na to? Myslím si, že je důležité, abychom si dopřáli takové sklidnění a čas,
My máme 24 let od doby, je rok 2014 a od roku 90 nebo od roku 89 máme počátek 24. roku. To v dějinách umění není příliš dlouho. Domnívám se, že máme zde celou řadu jmen, která je minimálně srovnatelná s hvězdami toho, čemu říkáme Západ. A až skončí to údobí pomyslné studené války, která stále v myslích lidí z hlediska Západu existuje, v umění to platí zcela určitě, tak se domnívám, že dojde k tomu, že i čeští umělci ještě více budou moci vystavovat a být přijímáni. Čili milovníci umění na Západě, jestli jsem tomu správně porozuměl, podle vaší zkušenosti na nás stále pohlíží jako na jakýsi východní blok? Domnívám se, že do značné míry tomu tak je, s výjimkou několika osobností, které bych řekl, že mají vizionářskou sílu. Ono to souvisí i s určitým množstvím peněz. Vezměte si průměrnou výši platu, která je v naší zemi, a pochopitelně z možností prodeje či nákupu uměleckého díla. Vezměte si, že například Gerhard Richter, vyhlášené jméno doslova Západu a Německa a Evropy, tak v podstatě přijde na 1 až 12 milionů liber nebo euro. To znamená, ty částky jsou tak astronomické i pro bohaté české občany, že si nemohou dovolit více než několik ročně. A ono to s tím souvisí, protože to, co u nás třeba stojí běžně milion, což je poměrně vysoká částka, až 5 řekněme milionů v Čechách, tak to pochopitelně u nich je zcela normální částka, která nikoho nepřekvapuje. Prostě vynikající umění se dobře platí a na to si zvyká zatím i český národ. Pojďme si představit hypotetickou situaci. Přicházím za vámi jako potenciální zákazník, kupec, s investorským nějakým strategickým záměrem. A řeknu vám, pane Sklenáři, mám volný 1 milion korun. Chtěl bych ho uložit do nějakého díla s vysokou perspektivou růstu hodnoty. Co byste mi doporučil? Tak zcela určitě bych vám řekl, abyste si to možná rozmyslel. Proč? Abyste třeba ten milion utratil úplně jinak, jel třeba na dovolenou luxusní kolem světa, protože tam máte jisté to, že si to užijete. A samozřejmě pokud se jedná už o nákup umění, tak to už je určitá racionální úvaha, jak uložit určitou část peněz do něčeho, co může a nemusí mít takovou hodnotu. Jedno je jisté, že za těch posledních 24 let došlo k extrémním nárůstu cen a mnozí na tom samozřejmě adekvátně zbohatli, což je přirozené umění. Ale zcela určitě bych vás nejprve seznámil, zeptal bych se vám, co máte rád, s čím chcete žít, a teprve pak bychom se bavili o tom, co je možné získat. Protože klasici samozřejmě jsou jistou zárukou uložení peněz. Ale současná jména jsou právě o to dráždivější možností, protože ty jejich nárůsty jsou tak extrémní, že mnozí se rádi vrací. Ale také narůstat nemusí. Samozřejmě, že nemusí narůstat, ale u určitých jevů je jasné, že jsou natolik ojedinělé, že místo v dějinách jim patří. Koncem dubna minulého roku velmi poškodila galerii Zdeněk Sklenář na Smetanově nábřeží v Praze exploze. Exploze v domě, v sousedním domě, která nicméně zničila i množství uměleckých děl, která byla v galerii uskladněna a vystavena. Pane Sklenáři, jaký je nakonec ten celkový součet škod? Už jste na konci s tím vyčíslením finanční a umělecké ztráty, kterou vám to způsobilo? Domnívám se, že v dobré společnosti se o penězích nemluví. A něco takového, jako je neštěstí, že se o to má mluvit minimálně. My stále pokračujeme v součtu škod a předáváme to orgánům, které vlastně to mají na starosti, včetně pojišťoven a podobně. Takže nechci vyslovovat definitivní číslo, protože ho sami přesně neznáme. Dá se mluvit alespoň o tom, třeba kolik děl bylo poškozeno nebo nenávratně zničeno? Samozřejmě je jich veliká spousta a
ty soupisy a to ostatní bych rád ponechal jaksi v tichu, protože jsou prostě nenávratně zničena mnoha. Bavíme se o tom, protože to byla popravdě řečeno v našich novodobých dějinách naprosto ojedinělá nešťastná událost. Pokud si vzpomínám, vy jste se tehdy velmi rychle přestěhoval do náhradních prostor. Jak velký to byl zásah do vašeho, řekněme, běžného fungování galeristy? Tak na prvním místě to byl šok, který přehodnotil určité mé myšlenkové postupy, ale nenarušil v žádném případě činnost galerie. Přišel jsem o galerii, o výstavní prostor na překrásném místě, kterým Smetanovo nábřeží bezesporu je. Myslel jsem na ty, kteří byli zraněni, kteří byli těžce zraněni, a to bylo pro mě to podstatné, že jsou všichni dnes v pořádku. Dokonce tento nešťastný výbuch plynu byl záminkou nebo možností, jak se seznámit, vlastně vzniká nový manželský vztah. To je na tomto krásné. Ale samozřejmě to tragické, co se přihodilo, má rozměr finanční, ale také rozměr jaksi národní povahy, protože tam zahynula doslova do písmene spousty děl, která patří k národní klasice. A to klasického umění, ale i toho, čemu se říká contemporary, neboli současné umění. Pro mě to byla velice cenná zkušenost, protože ten jaksi souboj s těmi fakty je pro mě tak dramatický, že prožívám určitou formu očisty. V současné době bych to dokonce nazval očistcem, protože skutečně rád myslím na budoucnost a uvědomuji si, jak je důležité být poctivý, jak je důležité mít schopnost i tyto jaksi jevy překonávat a radovat se z té každodennosti. Takže pro mě je to vynikající příležitost, jak vlastně přehodnotit svoji dosavadní činnost, kterou jsem sám jsem často žasnul, jaké možnosti v umění jsou. A nyní se s radostí dívám vpřed, protože právě Kosárkovo nábřeží mě umožňuje jak si představovat umění dál. Vydávání knih v nezmenšené míře pokračuje, výstavy po celém světě pokračují, ale to, co jsem si uvědomil ještě navíc, tak byla hodnota pocitu sounáležitosti a ohromné zodpovědnosti těch, kteří vrcholově tvoří. Vyjmenuji například pana Světlíka nebo pana Otavu. Vlastně ty lidi, kteří ve společnosti představují značné hodnoty, především mentální, a pochopitelně ti všichni byli na blízku, aby mě pomáhali. A ty projevy všech těch, kteří mě píšou SMSky, dopisy, potkávají mě na ulici, jsou skutečně dojemné a velmi půvabné, a okouzlující je také reakce ze zahraničí. Byl jsem překvapen, že v Číně okamžitě reagovali stejně jako ve Spojených státech a v Británii a v Německu. Takže ten pocit toho, že nejsem v tom sám, byl ohromující a moc mě pomáhá. Podělte se s námi na závěr o nějakou zajímavost z toho, co chystáte, řekněme, ještě v letošním roce. Domnívám se, že zázračnou možností, jak spatřit opět Malichovo dílo po tom loňském velikém úspěchu výzdárně Pražského hradu, je výstava, která začne 30. března, a to je výstava Karel Malich, nazvaná Kosmik. Začíná v prestižním německém Ludvíkově muzeu v Koblenci a bude trvat přibližně 2 měsíce. Vernisáže 33. v 11 hodin. Samozřejmě za 15 dní na to začne také další velikánská událost, která přehodnotí jaksi dílo Bohuslava Reinka. Tato výstava se jmenuje Bohuslav Reinek, znovu zrození, a představí především originály z pozůstalosti milovaného klasika Bohuslava Reinka. Mohu oznámit, že bude vydána překrásná Bible ze 105 obrazy Bohuslava Reinka se záštitou věhlastého kardinála Duky, a pochopitelně
To všechno předpokládám, že v té první části roku bude představovat ohromnou možnost seznámit se s uměním těchto dvou klasiků. V závěru roku potom představíme v nejprestižnějším čínském muzeu Kafa Federica Diaze v jeho vizionářských jaksi uměleckých dílech a pak už následuje rok 2015 a mezi tím se budou odehrávat desítky událostí, jako například Colors of Ostrava, Industriální revoluce 2. Takže všichni, kteří mají zájem od klasiky až po současné umění, mohou skutečně denně se zajímat o umění a vždy budou překvapováni. Já vám moc děkuji za to, že jste si udělal čas a přišel do Studia Z odpovídat na naše otázky. Děkuji vám. Hostem Studia Z byl galerista Zdeněk Sklenář.